Merlot 2015 v pozdním sběru, tentokrát Drnholec, Výsluní. Velký rozdíl mezi Lampenbergem a Výsluním je v tom, že Merlot Lampenberg je vždycky malinový, naopak Merlot, vlastně, který máte teď, Drnholec, je vždycky černorybízový, má černorybízový aromát. A proto jsem vám říkal na začátku, nechte ho vlastně opravdu otevřít, protože věřte nebo nevěřte, to je víno vlastně od července směrem dál. Vy mě možná budete fakt považovat za blázna, ale já jsem kdysi měl kamaráda, jo, mám kamaráda do teďka, ale prostě on si nakoupil větší množství vlastně růžovky a já mu říkám, prosím tě, nepij to, začni to pít, až od července uvidíš, že v té době tohle Francesca, říkám, bude neskutečně prostě vonět. Samozřejmě přijel jsem za ním, bylo 5. července, říkám, kolik máš lahy, on říká, poslední dvě, říkám, tak pojď, otevřem to, abys to viděl, on to otevře, říká, je. Yeah. Říkám, proč jste to vypili, když jako to opravdu, takhle, kdo jiný by vám to měl říct, než vinař, který vlastně to vyrábí. To znamená, že já jsem vám na začátku řekl, že to víno, když se dostávají do skleníček, že bude vlastně uzavřený a že je potřeba vlastně, abyste mu ten vzduch a prostor dali. A během 2-3 minut najednou z toho vyleze obrovsky silná černorybízová vůně, která samozřejmě se prolíná i do chuti. To víno, jestli někdo z těch růžovek jakoby v čase bude mít nejkrásnější vývoj, tak si osobně myslím, že to bude tohleto víno. Ten černý růz tam se hraje velkou roli a prostě je to růžovka na dlouhověkost. Možná teď se vám to nezdá, říkáte si, jo, to mi teďkom nechutná, prostě, ano, třeba. Kolik je dlouhověkost? Je pro mě 3 roky. 3 roky je opravdu už jakoby dlouhá věk, jakoby dlouhý okres pro růžovku. Ale tohle je přesně roze, kde ta polarita, že teď ho vlastně cítíte, jak chutná. A necítíte přesně tu vůni, ta vůně je zastřená. Ale garantuju vám, že od července už to bude přesně vonět i chutnat stejně, jo? Je to otázka jenom času. Tohle je level, který je postavený na pevnosti, síle a výrazu toho černého rybízu. Když se mě teďko nedávno jeden klient ptal, co bych mu doporučil, aby si k tomu jakoby dal za jídlo, nebo co by měl k tomu vyzkoušet. A já jsem mu říkal, že nejlepší kombinace u tomuhle roze je sorbet z černého rybízu. Nic jiného si nedokážu líp k tomu představit. Jo? Znamená, že studená věc v provedení černého rybízu a k tomu tohleto roze. Nebo si rovnou nachladíte tuhletu lahev a budete snít o černém rybízu. Drnholec a Lampenberg jsou vzduchem od sebe nějakých 40 km. Ale byť těch 40 km jsou od sebe a jsou pěstovaný velmi podobně, tak pořád vlastně v nich je obrovský rozdíl. Ta poloha vlastně v Drnholci opravdu vždycky každý rok vytváří černorybízový tón. Kdežto Lampenberg díky své vyzrálosti a těžkosti půdy vždycky malinový. Takže vy se musíte sami rozhodnout, jestli milujete malinový tón nebo černorybízový. Větší složitost to nehledejte.